Ty, co to jako mělo být? Albert má nový zářez, ale tenhle teda je hodně nečekaný. Ale že zrovna Kristýna, tu bych si netypla. Ale neboj, to nebude mít dlouhé trvání. To nevím, to mi ke Kristýně moc nesidí. No ale tady nejde o Kristýnu. Albert dostal, co chtěl a teď se na ní vykašle. I to jsme viděli už 100krát. Ale vypadaly docela zamilovaně. A navíc, proč jsi tak cynická? Přece to může být opravdová láska. Ale nemůže. Ale zítra budou od sebe. Vsad se. Zítra ráno přijdou spolu a budou se držet za ruce. O co? O další 3 špičky. Tak když vyhraješ, tak ti je dám zadarmo a když prohraješ, tak si je koupíš za dvojnásobnou cenu. Platí? Hele, to bude nejsnažší výhra v mém životě. No tak je naby. A co říkáte na hotel? Vybral jsem dobře? Hotel je super. Všichni jsou moc milí a tak je tu bazén a sauna a posilovna. Ani jedna z těch věcí tě nikdy nezajímala. A ségru taky ne. To ne, ale tady tomu začínáme přicházet na chuť. Hlavně teda tý sauny.